Beep, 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 beep. Plače, že si dělá vodní. Nechí, nechí, ona se nám dojde. Pojď. Ta tě dává. Verunko, neběhni mezi nima, pojď pomalu. Oni se takhle slovávají. Oni musí se, Verunko, oni se musí... Já si pravdu s tou trávou. To... Oni se nevidí. No. Špíš slepí. Jdi, tudy. Nechí, nechí ho, bude se tě no, vás. Ano, tudy. Ano, už je vidíš. No. Vidíš stát do ovčí. A udělej nějaký pár hezkých fotek, který jem do grantu, bez Veroniky. A mojí Veroniku umí. Veroniko, uní. Uní.